Hello všem a vítám vás u dnešního videa. Sorry, omlouvám se, že nedostanete dneska Assassina. A to z toho důvodu, že včera jsem zkoušel třikrát renderovat finální epizodu, o který jsem neviděl na začátku nahrávání, že bude finální. A třikrát mi to bohužel failnulo, takže omlouvám se, nechal jsem to i přes noc a stejně to znova crashlo. Omlouvám se, že dneska není Assassin, bude zítra. Já vím, zítra je pátek, má být vodko bude v sobotu, Horizon Zero Dawn v neděli, Assassin v pondělí a v úterý zase vodko, takže sorry, takhle to musím posunout o jeden den všechno. A takže jo, díky, omlouvám se ještě jednou a u dalšího videa z vodka Assassin na Horizon Zero Dawn či jiné hry zase někdy. Aloha.